Dozimetr, organizovaný zločin, hnutí STAN. Já jsem napsal panu prezidentovi dopis a vypadá to, že to dopadne jak s panem premiérem, že mi vzkázal, že ho to moc jako nezajímá. No, já se jenom ptám, že na co máme takovou bisku? Vždyť pan prezident musí číst ty zprávy, nebo že by to biska nevěděla, že biska řeší jenom jiné věci. Je to zajímavé, když čteme naše zpravodajské služby a tady čtu zprávu vojenských zpravodajců, titulek Liberálové a nálepkování nepohodlných často změní, tak oni jako kdyby byli v jiném světě, vojenský zpravodajci a ta naše biska. No ale pojďme zpět tomu dozimetru. Takže tady vyšel skvělý komentář, který říká, korupční dozimetr rychle semel všechny hlavouny hnutí STAN, včetně jeho biznisového prakmotra Michala Redla. Otcové zakladatele, říkal si nesmrtelný triumvirát hnutí, do něž kromě Rédla patřili ještě několikanásobný šéf stanu pan Gazdík a několikanásobný místopředseda Polčák. Rédl šel do vazby a je nyní obviněn, zatímco Gazdík a Polčák skončili ve vysoké politice. Mimochodem i proto, že měli ten telefon. Jediný, kdo to všechno ve zdraví přežil a ještě si z toho udělal pomník vlastní čestnosti a dobrých úmyslů je právě Rakušan. Toho před sebe sice do čela strany v roce 2019 postrčili právě Gazdík a Polčák a Redl, protože potřebovali čistí tvář do voleb. No určitě, stačilo se zeptat v Kolíně, jak byl čistý. Rakušany ale všechny ochotně politicky pořbil, když došlo kvůli dozimetru na lámání chleba, nebo spíš na lámání vedení partaje, řekneme, Rakušan prostě řekl, že o ničem špatném hnutí neví. Představte si. A už to vedl 3 roky, to hnutí. Nevěděl a sám se pasoval do role čističe. Ale proč ne, když žijeme v Česku, země příběhu se tady píše v tom komentáři. Loni v létě se proto Rakušan se stejným narrativem, což je jeho oblíbené slovo, nechal do čela stanu zvolit znovu. Takže zatímco dozimetr semlel Polčaka s Gazdíkama Rédlem a semlel i bývalého šéfa organizace STAN v Praze a náměstka Hlubučka a Rédla, tak pan Rakušan je údajně ten čistý. No určitě, určitě. Takže ještě jednou, pane prezidente, ten mobil, co měli jen oni. Proč? Aby je neposlouchala policie. A pokud žijeme ve státě, kde naše služby nehlásí nejvyšším politikům korupci a organizovaný zločin, tak je něco špatně. Takže by bylo dobré se na to podívat. Já jsem tady vydal k tomu nějaký komentář, proč je třeba obvolat pana Rakušana, protože by neměl sedět ve vládě, když teda hned, jak nastoupil, odvolal policejního prezidenta, nominoval tam za dozimetr šéfa rozvědky a tak dále. No a aby toho nebylo málo, tak sobotu čtu, obvinění v dozimetru inkasují. Dopravní podnik vyplatil třem bývalým manažerům odchodné téměř 2 miliony, vážení daňoví poplatníci. Takže obvinění v dozimetru dostali 2 miliony, dopravní podnik vyhlásil údajně metro, kde byla vyšší nabídka a tak dále. Nikomu to nevadí. 90-ky jak vyšité, možná ještě horší.